Střední Čechy jsou krásný kraj, který jako celá naše země prošel bouřlivou historií. Samozřejmě, že náš stát netvoří jen jeho historie spojená s městy a vesnicemi. To hlavní jsou lidé. Lidé tvoří náš stát a potřebují dobré podmínky ke svému růstu a slušnému životu. Prosadil jsem řadu věcí a návrhů, které slouží všem, a v práci pro naše lidi chci pokračovat ze všech sil. Bohatý a svobodný stát tvoří zabezpečení a silní občané. A to je můj cíl, abychom tu mohli svobodně dýchat a normálně žít.